večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Teď jsem se dočet, že nějaký odborník, který u nás zavedl takový tu výuku angličtiny, že vytváří takovou dětskou vesničku, kde se učíte anglicky tím, že všichni spolu mluví anglicky a že se to tak dělá i ve Španělsku a podobně, a určitě to je dobrý, a že Češi prý jsou velmi dobrý v angličtině. Liší se to od ruštiny prý taky, protože když se učíte nějaký jazyk, je důležitý, abyste k tomu měli pozitivní vztah k té řeči anebo případně k té zemi. Já to můžu potvrdit, já se učil asi 20 let rusky a umím zdravstvujte. Ale já jsem to bral tak jako odboj, že to umět nebudu, že my se nikdy nedomluvíme. No, ale on ten odborník říká, že Češi jsou velmi dobrý, dobře se učí jazyk, mají velmi bohatou slovní zásobu často a mají jediný problém vůbec se jaksi dostat do hovoru. A to je problém v češtině nás všech. My jsme tady jaksi se naučili bejt sticha a hovor je problém. O tom je ostatně i tenhle pořad, možná jste si někdy všimli. A já často slyším, jak jsem tady někoho zmasakroval, nebo tady někdo trpěl a tak dále. A já vždycky říkám, já nikdy nikoho na tom trvám. Já se tady jenom ptám, pokud se tu někdo oddělal, vždycky sám.